Počkej, není to to? Ne, jedno to je. Tož. Počkej, není to to? Ne, jedno to je. Tož. Richard Melvin Hall, tak se jmenuje vlastním jménem a samozřejmě známý je právě v této elektronické, jak bych to řekl, elektronickém ranku, je to známý prostě hlavně. No a nic,
2000, čili mileniovka. Je v té písničce zajímavý jedna věc, že když se to zaposloucháš, tak jsou tam smyčcový nástroje. Protože vyloženě smyčcový struny a tak struny nástroje tohle. Ale tím, že to je jako DJ producent, tak ty struny jsou tam jakoby daný do reverze. Kdyby si to přetáčel pospátku ten zvuk, tak takhle to tam je udělaný. No a jmenuje se to Porcelán. Jinak Porcelán je z vele úspěšné desky, protože takhle úspěšnou desku by chtěl mít úplně každý, ta deska, a kde je právě i Porcelán, byla dvakrát platinová, a to pozor, přes 9 milionů kusů prodáno. Ta pecka. Jedna deska, ne dohromady. Jedna pecka. No a tady je vlastně původní verze, čím on se inspiroval. Jo, proto se to vlastně jmenuje Porcelán. Mm-hmm. Dávajte dobrý pozor, tímhle se mohl inspirovat. My jsme holky z Porcelánu. Dáša Veškrnová, že? Dneska Havlová. Tak to jsem řekl sám. Pojďme si rozjet, já už to založil do kazety. A je to. To známe úplně všichni. Nastavíte tu atmosféru, je to taková pohodovka, kterou si dáte na rádi. Sám se rok 1985 až do dnešních dnů mobi jede. Byli bychom rádi, kdyby další deska spatřila co nejdřív se posvěta. Tak je to obrácení? Je, no. Dobrý. No tak to nech poslechnout originál. Jo? A my jdeme. Oh,
rád, jestli se dívá také na hlavní vedlejší a vůbec všechny tahy. Mrzí mi, že nemáme informace třeba z strašných cest, které začnou být hojně využívány právě v těchto hezkých dnech, kdy svítí slunce a lidi jdou na výlet. Určitě, 100%. Já i když já myslím, že kdyby nějaká prašná cesta lemovala komplet D1, tak včera jí spousta lidí vyvřel. No to určitě. Včera to tam bylo špatný, snad dneska už a možná lepší. By to bylo měkčí slezení, než poslední D1. Nebylo jsi tak vyskákaný, to je pravda. Pojďme se kouknout okres Lídek, Místek, Třanovice, doufám, že to říkám správně, 648 silnice, náklad jak osobák, naštěstí žádné zranění, je tady policie. Pojďme se podívat taky Doudleby, ano, na Torlicí, tak to Doudleby. Už je rychlost nad kněžou, ale pardon. Ale nechci si vám opravdu nějaký to vyjazykovám. Rododendron, dobrý, můžem. A prosím tě, tam je dvakrát osobák, žádné zranění. Když jsme u těch prašních cest, tak se pojďme podívat do Písku. Nazdar, hoši, dopravní info, dojedete z Písku, na Kuná je zrovna D4, u sjezdu na Milín nebo na Příbrám, prostě je zavřená dálnice. Policajti to tam zavřeli, odklání to všechno přes Příbram, se tam dělá kolona a jděte opatrně, do toho nevlítnete, počítejte s menším zdržením. Nevím, jak je to z druhé strany. Mějte se, šťastnou cestu. Ahoj, Zdeni. Děkujeme, Zdeníku, ahoj. Dámy a pánové, to je vše, my vám přejeme šťastnou cestu ve společnosti Rádia Kiss. Jak se vám právě teď jede? I dobrá zpráva potěší. Nejen dopravní